up! Noví digitální kamarádi. Co je nového? Super elektronické PDA. Plánovač, adresář, kalendář. Úžasné. Kalkulačka a k tomu více než 25 her a činností. A nyní máš pro svá zvířátka i nový domeček, adoptivní centrum. V domečcích plných zábavy se tvoji mazlíčci nudit určitě nebudou. Můžeš je nechat klouzat na skluzavce nebo roztočit na bydýlku. Little's Pet Shop jsou nejlepší kamarádi.